Poslední kolo ústeckého fotbalového přeboru bylo na programu v sobotu 15. června. SK Štětí v červených dresech v něm nastoupilo proti druhému celku tabulky TJ Sokolu Srbice a domácí měli stále o co hrát. O čtvrtou příčku, kterou ztratili v minulém kole v Krupce, kde prohráli 4-1. Utkání bylo nevídaně dramatické, se zápletkou až v 6. minutě nastavení. Hosté zahájili nebojácně a i když avizovali, že přijeli oslabení, tak nebýt podklouznutí Pavla Korduleho, mohli jít do vedení 1-0 už po necelých 10 minutách. Průvan v obraně hostů udělal David Menzel, ozdobil ho pěknou přihrávkou na Jakuba Slavíčka, kterému ale krok na přesné zakončení nevyšel. Rychlý přechod na polovinu soupeře byl základem úvodní branky zápasu. Pavel Kordule načasoval náběh za obranu na správný okamžik a Srbice šli do vedení 1-0. Druhý knockout pro domácí Štětí se odehrál ve 22. minutě. Špatnou rozehrávku ve středu hřiště trestal David Batelka střelou z rohu velkého vápna na zadní tyč. Hosté se dostali do laufu. Důvěru zahrát volný přímý kop dostal autor druhého gólu, David Batelka, a Tomáš Kysela musel vyrážet balón na roh. Teprve až v úplném závěru prvního dějství se připomněli také domácí. Koloman Horvát postupoval zcela sám na brankáře a chtělo to jen lépe zamířit. Stejně dopadl při dalším útoku Rudolf Slanička, i jeho gólman hostů skórovat nenechal. S cílem změnit herní projev k lepšímu vyběhli hráči SK Štětí do druhého poločasu. Jakub Slavíček měl cestu k brance Srbic otevřenou a jen ta koncovka chtěla více klidu a přesnosti. Pak to byl Jiří Vokoun, který vystřelil rychlostí vyšší než 100 km v hodině, ale míč se zastavil o plot za brankou. Krásnou výměnu míče předvedli Rudolf Slanička s Jiřím Vokounem, ze které druhý jmenovaný dokázal snížit náskok hostů na 1-2. Na hřišti se v 55. minutě objevil Tomáš Písař a hned vyzkoušel, zda by nenašel skulinku mezi nohama brankáře hostů. Levačkou to průbnul Jiří Vokoun, ale Zdeněk Divecký hlásil, jsem připraven. Pátrat potom, jak se obránce Jiří Ransdorf dostal do vápna Srbic, nebudeme. Ale na jeho střelu, která znamenala vyrovnání na 2-2, už se podíváme. Dokonce zbývalo více jak 15 minut a na hřišti se odehrálo ještě mnoho zajímavých okamžiků. Marek Faust vypálil jak z děla, ale narazil na sloup v podobě brankáře hostů. Krásný centřík Davida Menzla dolétl na hlavu Tomáše Písaře a k cestě do sítě chybělo několik centimetrů. To už ale běžela druhá minuta nastavení. Hodně surovým způsobem byl poslán k zemi Marek Faust a hřiště musel zraněný opustit. Michal Kaur byl po zásluze za faul odměněn červenou kartou. Následovalo dohadování. Po němž se odehrál nejdůležitější okamžik dnešního utkání. Souboj mezi Jiřím Vokounem a Zdeňkem Diveckým. Napnuté publikum sledovalo, jak se Jirka rozbíhá a přes zeď v 6. minutě nastavení, i když si brankář ještě trochu na míč šáhnul, míří přesně. 3-2 pro domácí a závěrečný hvizd rozhodčího. Drama nevídané, které pro SK Štětí přineslo 4. místo v ústeckém přeboru ročníku 2018-2019, protože TJ Krupka v Horním Jiřetíně prohrála 2-1. A tak těžký počasí na nás se možná trošku projevilo, že nás přijelo vlastně 12, druhý poločas nastoupil do hry golman, takže pak bylo vidět, že ve středu jsme měli zápas a byli jsme rádi, že jsme nějak zalepili dohromady 11 hráčů a to bylo vidět druhý poločas. No, je tam první poločas, jste tam Štětí několikrát hezky přehráli, taky jste vedli 2-0 v pohodě. Jo, tak oni hráli, my jsme chvíli do breaku, což nám docela vyhovuje, my to umíme vyřešit na té útoční polovině, takže to bylo dobrý. A jaký jsou plány v Srbicích teďka? Vlastně druhý místo to bylo? Jak to tam zamýšlejí? Postup, nepostup? To nevím, to je spíš otázka na věděl. Myslím si, že postup se neplánuje, že tam, kde jsme, tak jsme spokojení. A ono je to dost náročnější ta divize, takže si myslím, že zůstaneme v krajském přeboru. Vy jste věděli, to byl výborný soupeř. Už minulý rok jsme u nich měli hrozně těžkou práci. Věděli jsme, že mají jednu z nejlepších záloh v tomhletom přeboru. A tak oni taky nebyli kompletními, taky ne, ale věděli jsme, že ten souboj bude hrozně těžký a taky to tak vypadalo. No. Oni první poločas ze 3 šancí nám dali 2 góly, my měli 4 šance, nedali jsme nic. Pak bylo dobrý ten druhý poločas, že jsme to nevzdali a že jsme mákali do konce a nakonec v poslední minutě jsme dali 3. góla a 3-2 jsme vyhráli. No, podle dosavadních výsledků vidíme, že to 4. místo to bude, když ještě všechny zápasy nejsou odehrané. Jak by si teda hodnotil tu sezónu? Jo, viděli jsme, že to bude těžký, ale nejhorší bylo, že se nám opravdu teď před 2 měsíci zranilo 5 lidí ze základu a to je hrozně těžký nahradit, i když nás bylo 16 nebo kolik, ale ta kvalita nebyla taková jako ty hráči, kteří byli dlouhodobě zraněni.
Vítězem ústeckého přeboru dospělých pro rok 2018-2019 s právem postupu do divize se s obrovským náskokem a ziskem 81 bodů stalo FK Sekolouny. Na druhé příčce skončili TJ Sokol Srbice a třetí místo patří SK Stab Tratec Vilémovu. Přetahovanou o čtvrté místo, jak jste mohli vidět v dnešní reportáži, nakonec vyhrálo SK Štětí. Ve spodních patrech tabulky je na posledním 16. místě FK Litoměřicko, 15. jsou FK Dobroměřice a 14. je FK Jiskra Modrá SK Hrobce. Fotbalový oddíl SK Štětí děkuje všem příznivcům za podporu v právě skončeném ročníku a těší se na vaše návštěvy i v příštím soutěžním roce, který začíná již 10. srpna. Přijďte fandit, Štětí do toho!